Vážené studentky, vážení studenti, vítejte u již 9. lekce z předmětu Úvod do geografických informačních systémů. My jsme si minule povídali o převodech mezi reprezentacemi, o vektorizaci a o rasterizaci. Dneska se podíváme na interpolaci, povíme si, jaký je rozdíl mezi rasterizací a interpolací a potom se podrobněji podíváme na tvorbu digitálního modelu reliefu, jakožto způsob převodu vektoru na raster, který je poměrně specifický, protože se právě vytváří obraz reliefu zemského a je to hlavně jedna z nejpoužívanějších technik, postupů, které v GIS můžete zažít, protože ten digitální model reliefu použijete skoro u každého projektu. Tolik k převodům reprezentací, potom ještě se podíváme na další techniku zpracování dat a to je topologické čištění dat. Tato technika už z názvu evokuje, že se bude jednat o vektorová data. Takže k interpolacím. Interpolaci použijeme, pokud máme nějaké měřené body, na těch bodech měříme nějakou veličinu, jako příklad si vezměte třeba meteorologické stanice, které měří teplotu po území celé České republiky. Ta teplota, její rozložení je v podstatě kontinuální jev. Ovšem, my jsme schopni tu teplotu měřit pouze na diskrétních bodech, na místech, kde jsou ty meteorologické stanice. A chtěli bychom zjistit, jakým způsobem vypadá to rozložení teploty i v jiných místech zájmové oblasti, třeba té republiky, než na těch měřených bodech. Takže potom musíme tu hodnotu teploty mezi těmi měřenými body dopočítat. A to je to, co nazýváme interpolací. To znamená, mezi této interpolace výpočet toho jevu. V GISu se používá interpolace proto, abyste tedy z nějakých naměřených bodových nebo liniových hodnot případně vypočítali rastr, kterým můžete reprezentovat nějaký spojitý jev. Jedná se o speciální metodu pro převod vektor rastr, ale pozor na to, oproti té klasické rasterizaci. U té rasterizace vzpomeňte si, co jsme si říkali minule, tam v místě, kde se nacházel vektor, tak se hodnota toho vektoru uloží do rastrové buňky. Ovšem nedochází k tomu dopočítávání tam, kde žádná informace není. Takže když byste rasterizovali vrstevnice, tak dostanete rastr, na kterém ty vrstevnice stále uvidíte. Kdežto, když budete vrstevnice interpolovat, tak vám místo toho vypadne spojitý povrch, který bude ukazovat nějaký průběh terénu. Další, tady ten poslední bod nám říká, že si musíme uvědomit, že interpolace je platná pouze v konvexní obálce vstupních hodnot. Je to stejné, jako když jsme se bavili o identických bodech pro transformaci a potom, že koeficienty, které použijeme pro výpočet odhadu přesnosti transformace, tak že nám říkají, že ta transformace, ta její přesnost je určená uvnitř těch identických bodů, tak tady to také platí. Pokud bychom tou interpolací vypočítali, ale ta technika vám to umožní, protože vám to spočte i mimo tu oblast, ale tam mimo tu oblast konvexní vymezenou těmi vstupními body, ale tam už nemluvíme o interpolaci, ale o extrapolaci a nemůžeme se tedy na to příliš spolehnout. Nyní si pojďme říci něco o konkrétních interpolačních technikách. Projdeme si tady ty základní čtyři, existuje jich celá řada dalších, které jsou ale složitější a necháme je tedy na další předměty. První technika je lineární interpolace, která se používá hlavně při topografickém mapování, při tvorbě vrstevnic z naměřených výškových bodů. Představte si, že tady ta síť, kterou vidíte, jsou body měřené v terénu, kde většinou měříte
na významných bodech terénní kostry, měříte údolnice, hřbetnice, vrcholy, lokální minima, maxima. Tyto body se propojí takovouto prozatím trojúhelníkovou sítí. A lépe to bude vidět tady na tomto obrázku. U každého toho měřeného bodu máme jeho výšku. A jsme schopni tedy, když bychom měli vytvořit vrstevnici o nadmořské výšce 100 metrů v tomto případě, tak jestliže víme, že tady máme linii, která začíná na 95 metrech nad vodou a končí na 105, tak logicky se ta stovka nachází tady uprostřed. Tady vidíme 105 až 90, to znamená ta hodnota, dá se to samozřejmě vypočítat pomocí definice úsečky a ta hodnota se přisunuje tedy tady tímto směrem. Tady jsme zase v polovině, 90, 110, že jo? 90, 85, to znamená tato hra, pardon, 110, 85, tato hrana by měla být o něco delší a tak dále a jsme schopni rekonstruovat průběh té vrstevnice. Jiná věc je, že potom, aby to bylo kartograficky z kartografického pohledu estetické, tak se místo lomené čáry prokládá těmi body nějaká linie vyššího řádu, nějaká křivka. Ale ten princip je tedy stejný. Takže to je ta lineární interpolace. Další velice používaná je metoda vážené inverzní vzdálenosti. Tady, když se podíváme na tento obrázek, tak ty oranžové body, to jsou známé body, body o známé výšce a ten modrý bod, to je bod, jehož výšku chceme interpolovat, vypočítat. Používá se k tomu takovýto vzorec, kde tady máte pro každý z těch známých bodů, to je ten ZI, nadmořská výška toho známého bodu, pokud se bavíme konkrétně o DMR. Máme tady váhovou funkci, na kterou když se podrobně podíváte, tak zjistíte, že čím větší je vzdálenost mezi tím existujícím bodem a tím nově vypočítávaný polohová vzdálenost, což je tady ta vzdálenost je D, tak tím menší má ten má výška tohoto bodu vliv na výšku nově vypočítávaného bodu. Takže se dá říci, že výška tohoto a tohoto bodu je pro nově vypočítávan bod důležitější než výška těch vzdálenějších. Teoreticky takto byste museli vlastně pro každý nově vypočítávan bod počítat tu výšku ze všech vstupních bodů, což by bylo velice pomalé na realizaci toho výpočtu, takže většinou tam bývá nějaké nastavení, že se buď to berou body pouze do určité vzdálenosti, třeba půl kilometru je ten práh, nebo se nastaví, že se bere například nejbližších 12 bodů. Tyto parametry můžete najít v těch funkcích, které tu IDV vypočítávají. Co je důležité si uvědomit, že výpočet tady toho modrého křížku, co je tím modrým křížkem? Tím modrým křížkem je každý střed toho nově počítaného rastru. To znamená, každý střed buňky toho nově počítaného rastru. To znamená, pro každou buňku toho nového rastru musíte vzít 12 nejbližších bodů vstupních, spočítat výšku, uložit a pokračovat dál. Takže tyto techniky samozřejmě jsou poměrně náročné na výpočetní čas. Takže to je inverzní vzdálenost. A tady je další interpolační technika, která se jmenuje přirozený soused, natural neighbor, najdete v anglickém GISu tedy. A v podstatě to funguje velice podobně jako IDV, jako ta inverzní vzdálenost s tím, že ta váhová funkce není závislá na vzdálenosti těch bodů, ale na ploše příspěvkové oblasti. Vysvětlím, o co jde. Tady je vkládán nový bod, to je stejné jako ten modrý křížek v tom předchozím případě,
Takovýmto způsobem vypadaly týznovy polygony předtím a je vypočten ten nový týznův polygon při vložení toho bodu a určí se tyto příspěvkové oblasti. Toto je příspěvková oblast bodu 6, toto je příspěvková oblast bodu 4, toto je příspěvková oblast bodu 1 a tak dále. A platí, že čím větší oblastí ten původní týznův polygon zasahuje do toho nově utvořeného, tím větší váhu má nadmořská výška toho bodu. To znamená, pro tento nově vkládan bod jeho výška bude nejvíce ovlivněná bodem 6, potom bodem 1, potom bodem 4, méně důležitá bude 5 a úplně nejméně důležitá bude tady ta 9, protože ta má tu oblast tady nejmenší. Tak, to je přirozený soused. Další interpolační technika je metoda trendu, která používá polynomické regrese k proložení v podstatě metody nejmenších čtverců celým povrchem. Jedná se tedy o takzvanou globální metodu a z tohoto pohledu ten výpočet je v podstatě náročnější, než kdybyste pracovali s nějakou tou lokální technikou, ať už je to IDV omezená na těch 12 nejbližších bodů, nebo je to ten Natural Neighbor, kde jste omezeni vlastně těmi plochami nejbližších vstupních bodů. Dá se ale říci, že díky tomu vyhledává globální trendy v tom povrchu a vytváří hladší povrch než právě ty lokální interpolační techniky. Když se tady podíváte například, tak jedno a to samé vstupní bodové pole sloužilo pro výpočet povrchu trendem a IDV a vidíte, že když se na to podíváte třeba na tuto oblast, tak představuje-li to vrstevnice, tak asi toto má, řeknu, přirozenější tvar než tady ten výpočet pomocí té lokální techniky. Právě protože jsou zohledňovány výšky i těch vzdálenějších bodů. Celkově ovšem je hodně těžké říci, pro jaká data, jakou interpolační techniku použít, protože podívejme se tady na nějaký pohled na data interpolovaná v tuto chvíli jednou technikou, ta samá data jinou technikou, další technikou a tak dále. To jsou v podstatě pořád ta samá data, až tedy, dejme tomu, jsme vybrali interpolační techniku, která nám nejlépe vyhovuje, to znamená vyhladila tam ty lokální sníženiny, zvýšeniny a dostáváme nějakou představu o tom reliefu, v tomto případě to byl relief. Jak ovšem dospět k tomu, jinak než pohledovou revizí, která ta interpolační technika je vhodnější a která je méně vhodná? Funguje to tak, že představte si, že máte na vstupu 100 bodů, ze kterých počítáte výšku, počítáte tedy digitální model reliefu, vy vypustíte 10 bodů, ty nebudou vstupovat do té interpolace, spočtete ten raster a potom na těch 10 bodech odečtete odchylky v nadmořské výšce. To uděláte pro různé interpolační techniky a ta interpolační technika, která vám dá nejmenší odchylky, ta je nejvhodnější pro data, se kterými pracujete. Dá se to samozřejmě udělat ještě precizněji, tato kontrola, a to tak, že v podstatě vypustíte z těch 100 vstupních bodů vždycky jenom jeden bod, spočtete raster, odečtete rozdíl výšek, pak vypustíte další bod, ten původní bod do toho vrátíte, zase z 99 bodů spočtete tedy raster, zjistíte tu odchylku a tak dále, až projdete
všechny ty vstupní body. Má smysl z toho vyloučit body na krajích, ty, které tvoří ten konvexní obal, protože tam vám samozřejmě jinak vypadne informace, kterou potřebujete, abyste nezmenšovali tu oblast. Takže tímto jste schopni se dostat k ještě preciznějšímu hodnocení té interpolace. Jiný způsob, jak k tomuto dospět, protože přiznejme si to, takovéto testování interpolací je poměrně náročné na čas a na výpočty, tak samozřejmě je podívat se po již existujících publikovaných pracech, které popisují toto testování. Dá se říci, že třeba pro ten digitální model reliefu poměrně vhodná je právě ta metoda trendu, kterou jsem tady zmiňoval. Takže to je k interpolacím. Ještě jednou upozorňuji na to, že na rozdíl od té normální rasterizace nám na výstupu z diskrétních dat vstupních vzniká spojitý raster. Další kapitolou, jak už jsem zmiňoval, bude tvorba digitálního modelu reliefu. Těch digitálních modelů něčeho existuje celá řada. Rozlišujeme, připomínám, digitální model reliefu, to znamená vlastní holá země, český DMR, anglicky DTM, Digital Terrain Model, digitální model povrchu, DMP, anglicky Digital Surface Model, a digitální model území, Digital Landscape Model, který ovšem s těmi prvními dvěma nemá příliš mnoho společného. Zatímco ten digitální model povrchu je třeba u toho laser scanu ten první odraz, to znamená model průběhu zemského terénu, včetně budov, včetně vegetace, tak digitální model území potom, to je již vytvořená geografická databáze, kde máte o tom území celou řadu informací. Takže jako takovou klasickou aplikaci digitálního modelu území si můžete představit model DMU 25, vojenský topografický datový model, ze kterého se potom třeba tisknou vojenské mapy. Můžete se s těmi daty potkat i na turistických mapách klubu českých turistů. Takže to jenom na začátek terminologii. Co je důležité si uvědomit, že ten digitální model reliefu můžeme v GIS reprezentovat například vektorem, velice často pro účely kartografie, používají se vrstevnice, nějaké kóty. To je vyjádření toho výškového modelu ve vektoru. Můžeme k tomu použít trojúhelníkovou síť nebo čtvercovou mříž, a právě protože máme vlastně tyto tři možnosti, pojďme si povědět, jakým způsobem lze mezi sebou ty jednotlivé reprezentace převádět. Ten vektor samozřejmě umožňuje modelovat pokročilejším způsobem vstupní data. Můžete lépe pomocí těch vrstevnic například vystihnout tvar terénu. Můžete tam nastavit atributově, tato čára je vrstevnicí, tato čára je břehovou linií, údolnicí, hřbetnicí a tak dále. Ale v podstatě máte pořád diskrétní reprezentaci. Máte v tom díry, nemáte kontinuální vyjádření toho jevu, toho povrchu tedy. Vy ovšem můžete tato data použít k tomu, abyste právě vytvořili třeba tu trojúhelníkovou síť, a protože trojúhelníková síť jako taková je ve své podstatě vektorovou reprezentací, tak ta si tam ty atributy umožňuje uchovávat. V momentě, kdy převedete tato data do rastru, ať už rovnou nebo přes trojúhelníkovou síť, tak určitou informaci, tu atributovou informaci prostě ztrácíte, a ztrácíte i tu prostorovou informaci díky tomu vzorkování, díky tomu, že musíte zvolit nějaké rozlišení, a nic jemnějšího než to rozlišení se vám nepodaří zachytit. Proto je vždycky otázka, co budete s těmi daty dělat dál, jaké analýzy budete provádět, abyste
se rozhodli, jestli budete data držet v trojúhelníkové síti nebo v rastru. Obecně trojúhelníková síť se hůře analyzuje. Dá se říct, že je nutné ji použít, pokud potřebujete detailnější data, pokud se pohybujete ve velkých měřících. V momentě, kdy se pohybujete ve středních měřících, můžete v podstatě zanedbat vliv toho vzorkování a zanedbat to, že se tam třeba ztratí některé lomové hrany, a počítáte-li třeba nějaké sklonitosti, průměrný sklon nějakého pohoří, tak můžete s klidem použít tu čtvercovou mříž, kde vám ty výpočty poběží daleko rychleji a to, co jste zanedbali vzorkováním, vám v podstatě ten výsledek nějak výrazně neovlivní. Tak ty samotné převody mezi reprezentacemi, tak buď to můžu z těch vektorových prvků rovnou interpolovat raster, to je to, co jsme si popisovali při interpolacích, to je celkem jasné. Podotýkám, že samozřejmě z toho rastru zpětně zase jdou extrahovat lokální maxima a vrstevnice. To znamená, můžete z toho zpětně dostat vrstevnice a kóty. Stejně tak budete-li pracovat s vektorovými prvky, provedete nejdříve triangulaci, vznikne vám trojúhelníková síť, tu můžete převést do čtvercové mříže. Podotýkám, že tady tedy bychom se neměli bavit o gridu, ale o lattice. Vzpomeňte si, co jsme si říkali, že zatímco typickým reprezentacem gridu je ortofotomapa, protože hodnota platí pro celou plochu buňky, tady ta hodnota platí jenom pro střed té buňky a proto bychom měli mluvit o lattice. Nicméně, ať už z té lattice, to už jsem zmiňoval, nebo i z té trojúhelníkové sítě zpětně můžeme vytvořit zase lokální maxima, můžeme získat vrstevnice, to znamená, ty převody mohou být i na druhou stranu. Zase ale si musíme uvědomit to, co jsme si říkali u toho hybridního datového modelu, že vždycky jeden ten zdroj musí být primární, že nemůžeme ty převody dělat pořád dokola, protože by nám data postupně degradovala, protože v podstatě každým tím převodem se určitá informace ztrácí. Tak, pojďme se podívat na to, jakým způsobem popisujeme v přírodě zemský povrch. Bavíme se o tom, že máme nějaké svahy, nějaká údolí, máme lokální maxima, tedy vrcholy, máme nějaké sníženiny, jámy. Jsme schopni měřit nějaké body o známé výšce, to znamená nějakým teodolitem GPS-kou určovat výšku a polohu bodů. Jsme schopni, pokud ty body vhodně volíme, získávat nějaký průběh lomových linií, třeba ať už je to nějaká hrana srázu odtrženého, kdy je to opravdu fyzický zlom, nebo ten přechod, jako jsou údolnice, jako jsou hřbetnice, kde ten přechod může být i povlovnější. A pak samozřejmě tam existují různé vodní toky, vodní plochy, což jsou plochy s konstantním sklonem, respektive s konstantní výškou. Teď my to ale musíme převést tyto pojmy trošičku do terminologie, které rozumí ten počítač, abychom mohli vytvořit ten triangulovaný povrch. Tam, když si otevřete funkci createTin, se to jmenuje v ArcGISu, chcete vytvořit trojúhelníkovou síť, tak máte tam možnost vkládat běžné body, u nich znáte nějakou výšku, můžete tam vkládat povinné body. Takže z bodových vrstev můžete vkládat buď mesh points nebo points. U těch běžných bodů tady to může být trošičku zmatečné, on ten software vám umožní tam vložit i vrstevnice, ze kterých si vyextrahuje lomové body. Takže vy můžete v podstatě liniovou vrstvu vložit jako vstup do mesh points a to je velice, velice často používané. Povinné body, to jsou potom například kóty. Rozdíl mezi těmi běžnými a povinnými body, u těch běžných bodů ten software, pokud uzná za vhodné, že jsou někde příliš hustě u sebe, tak je může vypustit některé ty body. Ty povinné body musí zachovat všechny. Samozřejmě, jak u těch běžných, tak povinných bodů musíte mít uloženou nadmořskou výšku, aby bylo možné z toho ten digitální model reliefu vytvořit. Ta výška může být uložena v atributu,
Případně může být uložená přímo v geometrii, takže potom musíte vhodně zvolit, kde tu výšku máte uloženou. Takže to jsou bodové vrstvy. Dále se bavíme o vrstvách liniových, kde rozlišujeme měkké a tupé zlomy. Co to znamená? Pojďme se na to podívat tady na ukázce. Ostrý zlom, takzvaný hard break line, tak je například ta hrana od trhového svahu někde, srázu. Může to být hřbetnice někde v Alpách například, ale naprostá většina hran, které budete vkládat, tak bude označena jako soft break line, tedy tupý zlom. Představte si údolnici, hřbetnici v českých podmínkách, tak tam ten přechod není nějak výrazně, tam ten výrazný zlom není patrný. Takže to je vysvětlení měkkých a tupých zlomů. Ono při vložení do té trojúhelníkové sítě, tak se ty tvrdé a měkké zlomy chovají v podstatě stejně. Rozdíl je potom, až když interpolujete, za chvíli si povíme jak, z trojúhelníkové sítě raster, kdy u toho měkkého zlomu dochází k vyhlazení, kdežto ten ostrý zlom se zachovává ostrý. Tak. Dalšími vstupními vrstvami, které tam vstupovat mohou a nemusí, jsou obecně polygony, které můžou fungovat jako obálka. Můžete oříznout to vaše území. Představte si, že počítáte nadmořskou výšku průměrnou nějakého okresu, vytváříte si proto tu trojúhelníkovou síť a hranice okresu nejsou konvexní, tam se mohou nacházet konkávní oblasti, to znamená, vy to musíte oříznout, aby vám do toho nevstupovala třeba nějaká hora, která je za hranicí okresu a neskreslovala vám ty výsledky. Takže oříznutí, vyplnění, kdy můžete nahradit plochy jezer, můžete tam vyplnit hladinu, o které víte, že tu výšku ta plocha má, takže můžete použít výplň. Někdy je ale třeba důležité ty vodní toky vymazat naopak, protože zase příklad počítáte ten průměrný sklon na Šumavě, budete tam do toho mít lipno, vy víte, že ta krajina samozřejmě i pod tou vodou má nějaký sklon, ale vy ho nejste schopni zjistit, tak pokud nemáte k dispozici hloubnice, tak asi radši vyříznete celou tu oblast, než aby vám tam skočila poměrně velká plocha, která bude mít nulový sklon. Výměna potom, tady můžou být někdy rozdíly. U té výplně, pokud máte třeba vodní plochu, máte hloubnice, tak můžete tam zachovat jak ty hloubnice a přesto mít položenou tu vodní plochu, to je ta výplň. Výměna udělá to, že vám ty hloubnice nebo tu trojúhelníkovou síť vytvořenou z hloubnic odstraní a máte tam k dispozici jenom tu vodní plochu. Podotýkám, že jak ty linie soft a hard break lines, tak tady tyto ořezové a různé další polygony už nemusí nutně mít nadmořskou výšku na vstupu. Ovšem je lepší, když ta vrstva tu nadmořskou výšku má. Není to nutné třeba u ořezového polygonu, u toho clip polygonu tady, ale u hard a soft break lines je velice vhodné, aby to nadmořskou výšku mělo, protože pokud ti to nemá, tak ty lomové linie nesplňují účel, k kterému jsou tam vkládány. Já za chvíli ukážu pár obrázků, kde to bude vidět. Takže vy v podstatě ty kategorie, o kterých jsme si říkali na začátku, ty údolnice, hřbetnice, kóty, musíte napasovat do pojmů, které zná ten algoritmus pro výpočet trojúhelníkové sítě, to znamená určité typy bodů, linií, polygonů.
Potom dochází k triangulaci. Ta triangulace se jmenuje DeLeonova triangulace. Měl by vám být znám princip z geometrických předmětů, jenom pro stručné nastínění pro toho, kdo se s tím nesetkal. V podstatě vezmu se libovolné tři body trojúhelníka a tady třeba tyto libovolné tři vstupní body, tak proloží se jimi kružnice a pokud v oblasti toho kruhu, který je vytvořen, neleží čtvrtý bod, tak se vytvoří trojúhelník a postupuje se dál. Dá se dokázat, že právě tento způsob triangulace vytváří trojúhelníky, které jsou co nejblíže rovnostranným trojúhelníkům. Což je v podstatě i způsob, jakým se chová terén v realitě, že je nejlépe popsan takovýmito trojúhelníky. Ovšem s výjimkou právě různých nestandardních případů, jako jsou ty hřbetnice u Dolnice, kde ten terén potřebujeme popsat spíše protáhlejšími trojúhelníky. Pojďme se na to podívat tady. V případě, že tady tato lomová hrana není vložena, tak ono nám to udělá ty co nejrovnostrannější trojúhelníky. Jenomže, protože všechny tyto body leží na jedné vrstevnici, mají stejnou nadmořskou výšku a tím pádem tedy nám tady dochází k tomu, že se nám vytvoří trojúhelníky, které jsou vodorovné, ale ve skutečnosti my víme, ať už se tady teď jedná o hřbetnici nebo údolnici, to nevíme teďko, ale dejme tomu, že to hřbetnice, my víme, že by měla mít nějaký sklon. Když tady tu hřbetnici vložíme a ta bude mít informaci, že tady je to, dejme tomu, 10 metrů, tady je to 5 metrů, tak ta hrana už nám nedovolí, protože je povinná, nedovolí vytvořit trojúhelníky přes ní, takže oni tam vždycky můžou vzniknout nějakým způsobem ještě trojúhelníky, které jsou vodorovné, ale je jich tam míň. A je pravdou, že pokud tento bod nebude mít nadmořskou výšku na té hraně, tak může dojít k tomu, že se vytvoří ten vodorovný trojúhelník třeba i tady a vytvořili by se i tady, nic moc by se neřešilo. V realitě to potom vypadá tak, tady vidíte ukázku, jak se vytváří ty falešné spočinky, jako kdyby tam byl nějaký kaskádový potok, ale my asi tušíme, že tady by ten terén měl procházet jinak. Stejná situace je tady u té hřbetnice, kde jsou tady také vytvořené nějaké nepravděpodobné útvary. Já doufám, že to bude vidět na tom videu i po té kompresi, když tak se podívejte do přednášek v PDFku, kde by to mělo být vidět tedy dobře. Tady ukázka, a to bude možná vidět ještě hůře, ale soustřeďte se na tuto oblast. Tady vidíte, že použijeme-li ty povinné hrany, tak se nám celý ten průběh té údolnice velice výrazně zlepšil, než když tu hranu nepoužijeme. Navíc pomocí těch hran se dají poměrně dobře modelovat různé srázy, lomy a tak dále. Tady máte jenom příklad, jak to vypadá. Tak, na tu trojúhelníkovou síť, která potom, když se podíváme v nějakém větším oddálení, vypadá třeba takto, tak pro vizualizaci, jenom abyste si to dokázali představit, můžeme na to samozřejmě položit nějakou další vrstvu, tady například ortofoto. Vidíme to ortofoto položené na DMR a podívejme se na rozdíl, když použijeme Digital Surface Model, to znamená s těmi informacemi o vegetaci a o budovách a tak dále. Ty budovy nejsou tak patrné, ta vegetace je hodně patrná. Je to z nějakých automatizovaných dat, takže ono je vidět, že se tady zvedá i okolí toho kopce, ale myslím si, že patrné to tedy je, ten rozdíl. Tak
Trojuhelníková síť samozřejmě je 2,5D jedné hodnotě, jedné souřadnice XY nebo jedné dvojici souřadnice XY přiřadíme jenom jednu výšku, to znamená nemůžeme modelovat jeskyně, převisy, kolmé stěny a tak dále. Nicméně v podstatě ten digitální model reliefu takto vyjádřen tvoří ten základ a na ten základ můžeme potom dál posunout, dáme tam třeba tu ortofotomapu, na tu ortofotomapu nebo tady nějakou vektorovou vrstvu, můžeme umístit buď to plně 3D data, která už ve vektorové podobě ten GIS umí zpracovat, tady jsou položená nějaká další data toho baráku, takže je možné ta data kombinovat, rozebrat ten dům třeba takhle po patrech a v podstatě pomocí toho modelovat nějaké další prvky, které jsou v té zájmové oblasti. Takže tolik k tvorbě digitálního modelu reliefu tou interpolací triangulací do trojuhelníkové sítě a teď se podíváme na to, jakým způsobem z té trojuhelníkové sítě přejdeme potom dál do rastru. Chceme-li z nějakého důvodu převést triangulovanou síť do rastru, ať už protože pracujeme v menších měřítkách, ať už je to protože analytické nástroje, které máme k dispozici, pracují právě nad rastry, můžeme použít interpolaci z trojuhelníkové sítě do rastru. Pojďme se podívat na tu nejjednodušší, to je interpolace lineární a ta v podstatě znamená, že toto si představte v řezu, to je buď to osa x nebo osa y, toto jsou výšky a toto je nějaká část trojuhelníka. Zase nějaká část trojuhelníka a tak dále. A my jsme schopni, protože trojuhelník je definován třemi body, máme tam tedy definovanou rovnici roviny a jsme schopni spočítat souřadnice jakéhokoliv bodu na té rovině. Když potom, a tím pádem na tom trojuhelníku, když potom pod to položíme ten rastr, ty buňky, tak si promítneme v podstatě střed té buňky tady na tu trojuhelníkovou síť a uložíme tam hodnotu, která je na té trojuhelníkové síti. Takže ten výsledek potom vypadá tak, že ty hodnoty jsou přejímané vždycky tam, kde ten střed buňky a jeho XY souřadnice protne tu plošku toho trojuhelníka. Při této lineární interpolaci nedochází k žádnému vyhlazování, tam se ty výšky přebírají přímo z těch trojuhelníků. Existují kromě té lineární interpolace i vyhlazující, které různými způsoby pracují s tím povrchem a v podstatě nepočítají tu hodnotu přímo z té trojuhelníkové sítě, ale tou trojuhelníkovou sítí prokládají nějaký jiný povrch a teprve z něj počítají tu hodnotu. Pojďme si to uvést na příkladu toho přirozeného souseda, se kterým se můžete potkat v tom 3D nebo spatial analystu. Máme tady tu trojuhelníkovou síť, ona k ní je vytvořená duální funkce těch týznových polygonů, kterým se také někdy říká Voroneho diagramy. To je tady ta silná černá čára, vyznačuje hranice těch diagramů. A stejně tak, jako ten přirozen soused při výpočtu z bodů do rastru, tak tady je to z těch trojuhelníků. Vypočte Voroneho diagram, který vytvoří vložen střed té buňky a výška se převezme tedy z toho Voroneho diagramu, nikoliv z toho přímo z té trojuhelníkové sítě. Obecně lineární interpolace je rychlejší. Pokud máte velmi přesná zdrojová data, tak nemá smysl používat nějaké vyhlazující interpolace, protože oni si tam v podstatě domýšlejí nějakou informaci, takže to spíš je vhodné pro nějaké říční vstupní data nebo pro ta menší měřítka. U té lineární interpolace, pozor na to, všechny ty lomové hrany jsou v podstatě
Všechny ty lomové hrany jsou samozřejmě tvrdé zlomy, protože je to přejímáno přímo z toho, z té trojúhelníkové sítě. Vyhlazující transformace jsou samozřejmě pomalejší, protože potřebují tam nejdřív proložit nějaký jiný ten povrch. Nemáte-li tolik vstupních bodů pro výpočet toho TTIN, tak mají výhodu. Důležité je, že tedy zohledňují to, jestli je tam vložená tvrdá zlomová hrana, pokud tam je, tak tam nevyhlazují, ale pokud se nenachází v okolí té tvrdé lomové hrany, tak k tomu vyhlazení dochází. Takže to je shrnutí toho, jakým způsobem vlastně se, no konec toho, jak se dostat z bodů přes triangulaci, přes trojúhelníkovou síť až do rastru. My jsme zmiňovali i tu přímou interpolaci z vektorů, rozebíraná byla na začátku té přednášky. Tady, co je důležité si uvědomit z pohledu toho, co víme už teď, tady nemůžeme počítat s tím, že bychom nějakým způsobem zohlednili lomové hrany, protože ty lomové hrany tam prostě není jak vložit, protože na začátku máte vstup pouze body. Jako velice zajímavou funkci, kterou ArcGIS nabízí pro to, aby vytvořil takzvaný hydrologicky korektní povrch, je funkce topotu raster. Použití této funkce není úplně triviální, nebudeme se jí zabývat v rámci úvodu do GIS, ovšem vřele doporučuji, pokud byste s touto funkcí pracovali, podrobně si přečtěte návod. Já vím, že to samozřejmě můžete říct, že byste měli dělat u všeho, víme, že návod se čte, až když všechno selže. Tady nejdříve si prostudujte, jakým způsobem se ta technika chová, než ji použijete, protože je to taková trošičku černá skřínka. Takže to je závěr kapitoly týkající se tvorby digitálních modelů reliefu, ať už je máte tedy výsledně v TIN nebo v rastru, v té Letis. Posledním tématem, kterým se dnes budeme zabývat, je topologické čištění dat. Nejprve si připomeňme, co to jsou topologicky čistá data. To jsou taková data, kde můžeme vybudovat topologické vztahy, aniž byste museli měnit jejich geometrii. To znamená, že jsou splněny topologické koncepty linie se musí protínat v uzlu, to je ten první topologický koncept, druhý, že plocha je definovaná uzavřenou linií, třetí koncept, že linie ví, odkud vede a kam, a tím je schopná definovat, co je od ní vlevo, co je od ní vpravo, to znamená tam ten princip okřídlené hrany. Data můžete mít topologicky čistá, i když nepoužíváte topologický datový formát. Vy konkrétně v semestrální práci používáte datový formát shapefile, ten neudržuje topologii, ovšem vy jste těmi pravidly pro vektorizaci v podstatě vedení k tomu, abyste vytvořili topologicky čistou kresbu, a až tu práci budete předávat, tak už asi víte, že tam nějaké topologické kontroly probíhají. Takže vy máte definovaná nějaká pravidla, jakým způsobem vektorizovat silnice, železnice, pokud tam jsou vrstevnice a tak dále. Tak to je k tomu začátku. Vy vlastně, dá se říct, že protože člověk je tvor omylný, tak nejste třeba schopni vždycky vytvořit topologicky čistou kresbu, tak samozřejmě existují nástroje, kterými je možné tu topologii potom opravovat, ale nejdřív si pojďme projít, jaké topologické chyby se můžete, jakých topologických chyb se můžete dopustit. Takže takový ten klasický je buď to přetah nebo nedotah. Měli byste, že jo, když tvoříte topologická data, měli byste používat samozřejmě snapování, přichytávání na již existující prvky. Takže tady evidentně došlo k tomu, že prostě nebylo přichyceno, i když mělo být, tady naopak je to trošku přetažené. V tomto případě se řeší
odstranění takovéto chyby tak, že existuje nástroj, který říká od volného konce, prohlédnu-li nějaké okolí, najdu-li tam bod, tak to k tomu přisnepuji. To se dá algoritmizovat, funguje ten nástroj. Stejně tak najdu-li křížení linií, kde není uzel, tak to tady doplním ten uzel a pokud mi s tím vznikne nějaká krátká linie pouze, tak se jednalo o přetah, takže tu linii smažu. Pokud ta linie je delší, tak samozřejmě se nemaže ta linie, protože to asi nebyl přetah, ale spíš nebyl doplněn uzel. Co to znamená? Tady v podstatě třeba ta linie byla vektorizovaná takhle v jednom tahu a ta druhá linie potom tady odsáď sem. Takže tady ten uzel je třeba doplnit. Na druhou stranu, co se může stát, že těch uzlů je tam víc, než tam má být, což je tento příklad. Řeknu, vektorizuju vrstevnici, teď mi zavolá kamarád, já to někde uložím, odejdu, řeším něco jiného, byl jsem něčím vyrušen, pokračuju a začnu kreslit novou vrstevnici. Vy byste správně celý tento úsek od uzlu k uzlu měli mít v jednom tahu, aby to bylo jako jeden atributový nebo jeden řádek v té tabulce toho shapefilu, protože představte si, že je to ta vrstevnice, tak vy tady v podstatě tu nadmořskou výšku budete muset uložit dvakrát pro tento úsek a pro tento úsek ještě jednou. Takže správně byste měli tyto úseky spojit, existuje na to funkce merge, pomocí které to můžete udělat. Takže to je ten pseudouzel, uzel navíc. Co se může stát dál, vektorizujete-li polygony, tak tady jsou vlastně dvě situace. Když to vemu jako mezeru, tak v podstatě ty polygony vypadají takhle a měly vypadat tak, že tady ta čára byla jenom jedna a buď to tedy došlo k tomu, že tato oblast je prázdná, tak potom mluvíme o mezeře, případně pokud tam naopak dochází k překrytu těch polygonů, to znamená tenhle vede takhle, tenhle takhle, tak mluvíme o třísce. Zatímco ty třísky se dají odstranit relativně snadno, protože hledáte překrývající se části polygonů, tak u těch mezer tam jiná cesta než manuálně nevede samozřejmě. Takže zase nějaké nástroje existují, ale ne úplně všechno je automatizovatelné. Zdvojená linie, může tady být nějaká ta linie omylem nakreslená dvakrát, to je taky zase věc, která se dá ověřit, leží-li dvě linie na sobě, jednu smáš. Takže tam existuje i nástroj pro to odstranění. Pracujete-li s daty, které jsou převedené od někud z CADu, tak většinou ještě řešíte něco, čemu se říká referenční bod. V CADu totiž je definovaná často plocha tak, že máte referenční bod, například číslo parcely, a hledáte linie, které uzavírají tu plochu. Takže tak to krásně vytvoříte parcelu. Ovšem v momentě, kdy třeba ta čísla parcely tam někdo vložil dvakrát, tak potom se neví, co je ten správný referenční bod, jeden je nutno odstranit. Nebo zase naopak, tady si je nutné představit, že tady už by to bylo dotažené, ten referenční bod chybí a tím pádem potom není ten polygon třeba vytvořen nebo není k tomu atributová informace, takže je třeba ten referenční bod vložit. Tak, já už jsem v podstatě v průběhu toho, jak jsem popisoval ty jednotlivé chyby, které mohou vzniknout, tak jsem nastíňoval i jaké existují nástroje pro jejich odstranění. Pracujete-li potom s nějakým nástrojem pro editaci topologických chyb, což je třeba v tom Argisu nějaký topology inspector. Tady přesto máte ty jednotlivé úlohy ještě vypsané, ale já už je nebudu číst, protože jsem je zmiňoval u toho obrázku. Takže to už je ode mne pro dnešek všechno. Já děkuji za pozornost.